bohužel máme tady i statistiku. Jaromír je starší a lehčí, ale má výškovou převahu, která si myslím, že nebude hrát v tomhle zápase nějakou větší roli. No, když srovnám energii obou zápasníků, i vy to můžete vidět. Tak pojďme na to. Máme tady první, jožiši, no tak přesně toho jsem se bál, aby náhodou nezačal dávat nějakou hlavu a hned první, co se stalo, tak tam padla nějaká hlava. No tohle by pan rozhodčí ale měl dávno odtrhnout. Není možný. Tak toho jsem se bál a tady tohle, abych vám řekl pravdu, tak se mi vůbec nelíbí. Tohle není Ostatní ostrzeżenie i będzie koniec fair walki. play, který bych Nie możesz očekával głową od bić. kohokoliv. Ostatnie ostrzeżenie. Pan rozhodčík Bejrovi mluví polsky, nevím, jestli tomu úplně Aleš One rozumí. point. Teď mu řekl anglicky, že se mu odečítá Gól, jeden bod, gól. snad to pochopil, aspoň Fight. Nevím, jestli znakovou si řečí. přečetl pravidla. myslím si, že Aleš si nic nepřečet. Alex si nic nepřečet, ale Bejr Stop. taky ne. Stop. Ale Stop. No a opět to jsou zase prostě, stop a máme tady údery po stopu. tohle to smrdí jako, Stop. To už je konec zápasu, to vypadá. Nie możesz To už bić byly asi głową. 3 Ostatni fauly raz i koniec v walki. jedné minutě, ani ne. Bejr to opět přepálil, Fight. znovu. To není box, bohužel, to Stop. není nic. Stop. Opět je tam faul a nepovolený věci, co Aleš prostě nemůže dělat v boxu. Máme tady konec, máme tady diskvalifikaci. To je diskvalifikace Aleše Bejra. A opět, Toho jsem se bál a máme tady jak jinak, co jinýho čekat. údery po konci zápasu. To se nelíbí samozřejmě trenérovi Jaromíra Soukupa, který rovnou přeskočil klec. Jaromír tam chtěl ještě s Bejrem poprat, vrátit mu to. Viděl jsem to, ale absolutně nechápu, co si myslel. Jsme Velký palec dolů za mě. Velký palec, ale opravdu velký palec za mě dolů. Tohle to nebyl fair play, tohle to nebylo vůbec nic, to nebylo dodržení pravidel. Přece jenom box je sport gentlemanů, měli bychom ctít nějaký pravidla.